Ahoj, já tě moc zdravím u dalšího videjka. Tohle video mě napadlo, že bych udělala o takzvaně návratu k přírodě. A co mě motivovalo? Asi jenom tahle ta procházka. Jsem tady takhle venku a je mi strašně dobře a vlastně zase jsem si uvědomila, že vlastně ty nejdůležitější věci jsou jakoby z přírody, jo. Že to, že jsme tady, to je vlastně příroda, že se naši rodiče měli rádi a že prostě jakoby splodili dítě, to je prostě příroda. Všechny jakoby nejdůležitější věci, nejkrásnější, jsou taky jenom jako z přírody, jo. Tady mám krásnou kytičku. A já jsem vám chtěla na memorialitu vlastně připomenout to, že je opravdu důležitý čím dál tím více vracet k té přírodě. Protože v dnešní době, kdy vlastně žijeme v totálním konzumu, kdy prostě frčí móda, každý půl roku jiná móda, všichni musí jít s dobou, takže vyděláváme peníze na módu, na krémy, na prášky, na vitamíny a jo, prostě strašně moc, jakoby, nechci říct zbytečných věcí, ale vlastně jo, vlastně spousta věcí je zbytečných a myslím si, že bychom se měli jakoby zaměřit na fakt, jo, prostě je to minimalismus, ono teď jako se to stává děsnou módou, že všichni jako vyhazují věci ze šatníků a třídí a já nevím co, uklízí s octem a citrónem, čistí si zuby bambusovýma vláknama, ale jakoby to je třeba extrém zase. Ale na druhou stranu, jako jo, jsem spíš pro tuhle tu cestu, protože když si uvědomíte, tak vlastně nám stačí strašně málo k životu, jo. Vlastně spíš jako potřebujeme se živit vnitřně, než jako nějak zevnějšku. A s tím souvisí to, že jsem jakoby dneska chtěla mluvit o tom, že my vlastně nepotřebujeme jakoby vydělávat spoustu peněz na to, aby jsme si kupovali drahý krémy, aby jsme si kupovali spoustu hadrů. Když člověk rozumí sám sobě a jde třeba takhle jako jednou za čas do přírody, tak nějak jako se vrátí sám k sobě a uvědomí si, co je vlastně pro něj důležitý. A třeba já jsem zjistila, že pro mě je důležitý to, co se týče šatníku, mít kvalitní kousek, ale opravdu jako pár věcí a potom to kombinovat. A opravdu jako spousta mých kamarádek a známých mi dalo za pravdu, že to tak prostě je. Že stejně člověk nosí jedny a ty samé věci, prostě pár kousků a kombinuje je pořád dokola. A když ty věci jsou kvalitní, tak opravdu vám vydrží prostě x let a je to skvělý, protože jako nevynaložíte spoustu energie na přemýšlení, co si dneska vezmu na sebe a nevykolejíte se hned po ránu, jo? Jakože tohle vám nesedí, tohle mi nesluší, tahle barva ne, tenhle vzor vlastně nejde s tímhle vzorem, co já vím. Prostě to jsou takový krávoviny. A když tohle na to si posvítíte, jo? Tak to vám hrozně jako ulehčí život, co se týče třeba módy, tohleto. Jo? Takže je lepší si našetřit na nějaký dražší kousek, než prostě si kupovat v H&M-ku, já nevím kde, všude v nákupních centrech, prostě miliony věcí, které unosíte stejně jedno léto, jednu zimu, jeden podzim, protože pak už příště prostě jsou to sezónní věci a už by si všichni řekli, ježiš, ona to má z toho minulého léta, jo. A potom další věc je třeba kosmetika. Jedna věc je, že když už potom jakoby je ta žena zralejší, tak je jasný, že to chápu, jakože si prostě ženská dopřeje dražší krém i třeba nějakou známou značku, prostě když ten krém je dobrý, to je fajn. Ale prostě myslím si, že jako po většinu času našeho života je to spíš o tom, než jakoby starat se o sebe zevnějšku a kupovat si drahý krémy a myslet si, že tím něco jako zaplácnu, tu špatnou pleť, tak spíš je jako podle mě lepší hledat tu příčinu. Jo? A v čem je ta příčina? To, že mám akné, to, že mám otevřený pory, to, že mám skvrny na obličeji, to asi mi teda to jako tělo něco jako reflektuje, že jo? A když je to na obličeji, tak je to většinou jako nejvýznamnější, protože to tělo chce, aby vlastně jako jste si toho všimli. A všimnete si toho nejvíc na tom obličeji samozřejmě, protože na ten koukáte do zrcadla, všude na sebe, do výloh, každý den, několikrát denně.
a hlavně lidi se na vás dívají, že jo, takže proto to poznáte. A jako já jsem zjistila za tu dobu, co jsem tady na tom světě, tak jsem jako zjistila, že je to spíš o tom umět odpočívat. Protože když si člověk, ženská, odpočine, tak potom fakt jako nabije baterky. Ale to není o tom, jako že prostě, že jako nabije baterky a že se cítí líp, ale opravdu jako na tom těle to je vidět, jo. A pokud prostě vy chcete být, fuj, pleze po mně brouk. Pokud vy chcete být jako krásný, svěží, šťavnatý, zářivý, chcete prostě udělat dojem kdekoliv, v práci, prostě, jo, před kamarádama, tak prostě byste měli umět aktivně odpočívat. To znamená, že když se cítíte unavený, tak si prostě jdete lehnout, jako. A já chápu, že prostě lidi mají děti, jasně, děje se život, ale vždycky se to dá, jakoby, nějak vymyslet, jo, že prostě manžel pohlídá, kamarádka, nevím, prostě vždycky si to člověk zařídí, když chce, jo, neříkejte, že ne. A prostě fakt je to důležitý. Akorát, že problém je, a to vnímám jako největší riziko a pořád se to tak nějak učíme, je vůbec jako zjistit, co potřebujeme a zjistit, že jsme unavený. Vůbec jenom to, že jako to zjistit, si to připustit. A když už potom teda jako jo, když už to pochopíte, tak jako dovolit si vlastně odpočinout, jo. Lehnout si k té televizi, lehnout si do postele, nebo jít na tu masáž, jako cokoliv prostě. A to je opravdu důležitý. Tak to jsem vám chtěla připomenout. Protože už je krásný podzim. Tady jsem tady na louce, v mé domovině. Tak jsem vám chtěla připomenout, ať si dáte krásnou procházku, projdete se sami, nebo s kamarádem, s rodinou, se psem. A ať načerpáte nějakou energii a hlavně taky jako si připomenete tu svoji esenci a to, kdo jako jste a proč tady jste. Někdy je to důležitý jako se takhle zastavit a stačí nám chvilka, stačí nám pár minut, prostě 15 minut v přírodě a najednou ten člověk se fakt obnoví a začne mu to tady dávat smysl. Jo? Tak to jsou takové moje postřehy z tohoto podzimu, který jsem vám chtěla připomenout. A to je jednoduchost, neboli minimalismus, co se týče farmaceutiky a módy všeho vlastně a návrat k přírodě, prostě návrat ke svýmu tělu, začít se víc vnímat a prostě dělat to, co vám to tělo říká a nedělat nic rozumem a nebejt zabejčený a prostě když jste unavený, tak prostě jste unavený a přesto vlak nejede prostě. Nemůžete se tady pořád dokola hecovat, že ještě tohle, protože, víte proč? Protože když budete stejně chtít udělat víc a víc a víc a půjdete přes tu únavu, tak to tělo, nebo jakoby, já nevím, co to je to tady kolem nás, tak ono vás to stejně nepustí dál, protože vy, abyste se posunuli, tak vy potřebujete ty věci uzavírat. Když něco uděláte a to tělo si řekne v nějakou dobu o to, že je unavený, tak vy mu ten odpočinek musíte dát, abyste uzavřeli nějaký kruh, jo, nějaký cyklus. Když neodpočinete, tak vy si sice myslíte, jako, že jedete dál, ale vy nejedete dál prostě. Vy potřebujete ten fyzický odpočinek na to, aby to tělo mohlo na 100% zase jakoby dělat další úkoly, další cíle, další poslání tady, jo. Takže opravdu odpočívejte! Tak jo, tak se mějte krásně a těším se zase příště. A určitě se dívejte dál na moje videa, sdílejte mě, subscribeujte na YouTube, budu moc ráda. Čím víc lidí to uvidí, tím víc lidí, doufejme, trošku se nakopne a zvýšíme vibrace téhle planetě. A samozřejmě dělám andělské psaní, takže kdo prožívá nějakou situaci nebo neví si rady s něčím, tak mi může napsat na moje stránky andělský, které budou tady dole pod odkazem a já mu ráda odpovím za nějakou dobu. Takže mějte se rádi a choďte do přírody. Ahoj!